takhle důležité, aby jsme se samozřejmě možná to takhle taká nastavňa, melancholia, modlíme se za dětičky, rodině. Modlit se za to, aby byly skutečné osobnosti uchopné, které zprítomňují Boží království na této země. Lidé, kteří jsou připraveni čokoliv urobit, aby zastali s Kristem. To bude ještě. Já věřím tomu, že my jsme vypravení a za to sám modlím, aby Bůh nám dal sílu a my se dá to více nám a cestě do konce. Proto už vzývám, aby nám pomáhá, nás prevádzal a stále dookola nás postupně dověla tomu Božímu království, které je prítomné mezi nami. A potom vlastně je v tobě ta celková mudrost, učiteli pro učiteli. To je ta mudrost vlastně. Člověk potom pochopí ostatné věci. Hledajte najsám prv Božie království ostatné vám bude pridané. Tak to máme zmyšlené. Toto je pravá kresťanská spiritualita. Hledajte najsám prv Božie království ostatné, kde Bůh dá potřebné. Keď toto nemáme postavené v takovéto hierarchii, nemáme šanci na to odzorka z nouzorní, o kterém bylo řeč. A toto vám prajeme srdca. Aj se tak. To skutočné nouzorní.